Gymnázium a střední odborná škola v Novém Číně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J124 se věnuje úlohám na výpočet aritmetické posloupnosti. Příklad číslo 1. Určete součet prvních 20 členů aritmetické posloupnosti, ve které platí: A2 plus A5 minus A3 se rovná 10, A1 plus A6 se rovná 17. Přepišme si zadání této úlohy, abychom ji měli neustále na očích. Získáváme soustavu dvou rovnic, ve které je celkem pět neznámých: A2, A5, A3. A1 a A6. Tuto soustavu proto musíme převést na soustavu dvou rovnic o dvou neznámých. Každý člen postupně vyjádříme pomocí prvního členu A1 a diference D. A2 se pak rovná A1 plus D, A5 se rovná A1 plus 4D, A3 se rovná A1 plus 2D a A6 se rovná A1 plus 5D. Dosadíme do původní soustavy, takže první rovnice bude v podobě A1 plus D plus A1 plus 4D minus A1 minus 2D se rovná 10. A druhou rovnici převedeme do tvaru A1 plus A1 plus 5D se rovná 17. Každou z rovnic upravíme, takže z první rovnice je tvar A1 plus 3D se rovná 10. A druhá rovnice 2a1 plus 5d se rovná 17. Soustavu vyřešíme pomocí metody sčítací. To znamená, že první rovnici vynásobíme číslem minus 2 a přičteme ji k druhé rovnici. Odtud minus d se rovná minus 3, takže diference této posloupnosti je 3. Známe-li diferenci, můžeme dosadit třeba do první rovnice a vypočítat tak první člen A1, jehož hodnota je 1. Druhým krokem je určení 20. členu této posloupnosti A20. Dosadíme do vzorce, že A20 se rovná A1 plus 20 minus 1 krát d, což je 1 plus 19 krát 3. 20. člen této posloupnosti má tedy hodnotu 58. Nyní již můžeme vypočítat součet prvních 20 členů této posloupnosti. S20 se rovná 20 polovin krát součet A1 plus A20, což je 10 krát 1 plus 58. Prvních 20 členů této posloupnosti má tak hodnotu 590. Příklad číslo 2. Tři čísla tvoří tři po sobě jdoucí členy aritmetické posloupnosti. Jejich součet je 60 a součin 7500. Určete jejich diferenci d. Z tohoto zadání můžeme opět vytvořit soustavu dvou rovnic. První rovnice má podobu A1 plus A2 plus A3 se rovná 60, druhá rovnice A1 krát A2 krát A3 je 7500 podobných úlohách je proto výhodné provést nastavení tří po sobě jdoucích členů aritmetické posloupnosti tak, že druhý člen A2 položíme roven x, pak první člen A1 je x minus d a třetí člen A3 je x plus d, kde x je libovolné reálné číslo a d je diference hledané aritmetické posloupnosti. První rovnici pak můžeme přepsat do podoby, ze které vypočítáme rovnou hodnotu x x minus d plus x plus x plus d se rovná 60, takže x je rovno 20. Dosazením do druhé rovnice pak vypočítáme diferenci d. x minus d krát x krát x plus d se rovná 7500 a po dosazení za x 20 minus d krát 20 krát 20 plus d je 7500. Závorky v součinovém tvaru tvoří vzorec, takže dostáváme podobu 20x400 minus d na druhou se rovná 7500 a celou rovnici podělíme 20. 400 minus d na druhou se pak rovná 375 a odtud d na druhou je 25. Tak určíme, že daná aritmetická posloupnost může mít dvě různé diference. První diference d1 je 5 a druhá diference d2 je minus 5. Příklad číslo 3. Určete počet členů aritmetické posloupnosti, ve které platí, že první člen A1 je 3, diference d je minus 0,5 a součet prvních n členů Sn je roven 0. Přepišme si ještě jednou zadání. A pomocí vzorce pro výpočet součtu prvních n členů a vzorce pro výpočet n tého členu sestavíme soustavu dvou rovnic o dvou neznámých. Jednou neznámou je počet členů a druhou neznámou n tý člen. Sn se rovná n půl krát a1 plus an, kde po dosazení získáme, že 0 se rovná n půl krát 3 plus an. Druhou rovnici vyjádříme pomocí n členu. a n se rovná a1 plus n minus 1 krát d, tedy a n se rovná 3 plus n minus 1 krát minus 1 polovina. První rovnici upravíme do podoby 0 se rovná n krát 3 plus a n a druhou rovnici do podoby a n se rovná 3 minus n půl plus 1 polovina. To se rovná 7 polovin minus n půl. Z druhé rovnice pak dosadíme za a n do první rovnice. Takže 0 se rovná n krát závorka 3 plus 7 polovin minus n půl. A po úpravě 0 se rovná n krát závorka 13 polovin minus n půl což je rovnice v součinovém tvaru, která povede ke dvěma kořenům. První kořen n se rovná 0. V tomto případě rovnice nemá řešení. V druhém případě n půl se rovná 13 polovin, takže n je rovno 13. Počet členů této posloupnosti je tedy 13. Příklad číslo 4. Vypočítejte součet všech trojciferných lichých čísel. Tuto úlohu budeme řešit na začátku spíše úvahou. Musíme si uvědomit, že všechna lichá trojciferná čísla tvoří aritmetickou posloupnost, jejíž první člen A1 je 101 a poslední člen AN je 999. Diference této posloupnosti D je rovna dvěma. Počet všech trojciferných čísel je 900, z tohoto počtu je celkem 450 čísel sudých a 450 čísel lichých. Proto počet členů naší posloupnosti n je 450. Výpočtu tedy stačí použít vzorec pro součet prvních 450 členů aritmetické posloupnosti. SN se rovná N půl krát závorka A1 plus AN, což v našem případě S450 se rovná 450 polovin krát součet 101 plus 999. Snadno vypočítáme, že součet prvních 450 členů je 275 tisíc.